Vzbudila jsem se před 6 hodinami a 30 minutami a zahájila jsem svůj Hunger Games týden. Můj Hunger Games týden, aneb týden, kdy se vzdám něčeho, bez čeho nedokážu žít, je týden bez sladkého. Držte mi palce, já jdu snídat. Pravděpodobně chleba. Tak já jsem se právě probudila do nového dne a i pro mě to momentálně znamená tady později než pro zbytek našeho týmu. Start Hunger Games týdne. Já se vzdávám tímto veškerého sladkého, až na jednu výjimku, to se rozvíte hned záhy. A veškerého mlíka. Řekněme, že tak trošku umím být závislá na mlíce a to tím způsobem, že co je v domě, to je moje. Já jsem dneska začala svůj Hunger Week. Já budu týden bez čaje, což pro mě bude docela oříšek, protože já každý den piju tak litr a půl čaje. Já si vždycky každý ráno udělám čaj do flašky a pak se dám v práci na stůl, abych věděla, že mám pít, protože jinak já nepiju. A takže vyměním čaj za vodu, uvidíme, jak to půjde. A držte mi palce. Dneska je můj první den Hunger Games týdne. A musím říct, že mám zatím takový fofr se zásilkama se shopu, že já vůbec nestíhám. Ani nemám čas mít chuť na sladký. Takže zatím dobrý. Uvidíme, jak to dopadne v dalších dnech, protože to asi bude masakr, protože já jsem zvyklá jíst hodně, hodně sladký. Ale těším se na to, že si to zkusím chvilku bez toho. Tak jo. Tak já taky začínám svůj Hunger Games týden a nenavazuju teda na holky, které měly bez cukru a bez sladkostí, protože to já jim jenom jako výjimečně nebo někde, když je k tomu příležitost, ale třeba takový kafe si dávám několikrát denně, takže jsem se rozhodla udělat si Hunger Games týden bez kafe a jsem na sebe zvědavá, jestli vůbec na konci týdne dokážu pak vstát z postele nebo tak. Já zítra začínám svůj Hunger Games týden a budu se vzdávat kafe, jak už možná někteří z vás uhodli, protože já jsem schopná kafe vypít. No, většinou základně tak 2 denně, 1 dopoledne, 1 odpoledne, když chodím do školy, tak většinou 2 dopoledne. Vydržet bez kafe pro mě bude fakt těžký, protože budu nevrlá, unavená, budu mít absťák a obávám se, že to u mě vyústí v nějaký jiný špatný návyky, jako třeba chutě na sladký a tak podobně, takže doufám, že to bude v pohodě, ale obávám se, že ne. A teď mám první krizi, protože jsem po obědě a po obědě vždycky máte chuť něco dobrýho, že jo? Tak první den je za mnou. A že bych z toho byla nějak nadšená, to si říct nedá. A nějak jsem to zvládla. Ráno bez čaje bylo ošklivý, fakt jako ošklivý. Pak v průběhu dne to bylo ještě ošklivější. Dneska zahajuju den číslo 2 a opět je no make-up day. Teda on bude asi úplně celý no make-up week, protože jsme do prčic v aréně, takže je to tady prostě drsný. Druhý den Hunger Games týdny tady a já jsem překvapená, jak dobře to zvládám, protože zatím nemám vůbec žádnou chuť na sladký. Naučila jsem se suplovat takový to moje zobání, když já něco dělám, tak já většinou toho zubu nějaký bombony nebo něco takového. A naučila jsem se to teďka suplovat olivama. Pokud nemáte stejně jako já rádi olivy, jako nějak, že byste prostě mohli jíst samostatně, tak zkuste olivy Kalamatas. Jsou to za mě asi nejlepší olivy, co jsem kdy jedla a chutnají mi právě i samostatně, že je tak jako jím po jednom a je to strašně dobrý. Doufám, že takhle to bude i ty další dny, až na to, že teda olivy jsou sakra drahý, tak jakože mnohem dražší než ty bombony, co jsou normálně. Dneska je druhý den Hunger Games týdne, to znamená druhý den bez kafe pro mě a zrovna jsem tady celý dopoledne byla s drahou v kavárně a hádejte se v kavárně, Míšo. Velké americano. No. A co já tady trpím, vidíte to malinovou limonádu už zase, je to hrozný. Tak jeden číslo 2, tady mojí bezkávový výzvy. Já jsem vůbec nemohla vstát. A pak bych si teďka to kafe dala. A hrozně tady přemýšlím, co si mám dát místo toho a nechce se mi dávat horký čaj. A je to utrpení, protože kafe nemá prostě žádnou náhradu. No. Já už nechci. Mám teda permanentní krizi od včerejšího odpoledne. Myslela jsem si, že se s toho vyspím, ale nedá se z toho vyspat. Navíc celý Instagram je proti mě, protože očividně už nikdo nejí jako saláty a vochleby a omelety. Všichni jí jako dortíky a sušenky a zmrzlinky. A nebo mi to všichni dělají na schvál. A jestli mi to děláte na schvál, tak jste teda
fakt špatní Insta kamarádi, abyste věděli. Vás tady vítám u dnešního videa, kde bych vám ráda ukázala, co dnes jím, spíš co budu snídat. To byla otázka. To nebylo oznámení, to byla otázka. Abyste totiž měli představu, tak moje snídaně každý den se stává ze selského jogurtu, ovesných voček, nějakého toho ovoce, nějakého možná víc toho ovoce, hráškový veganský protein, který je docela hořký, a právě z toho důvodu jsem se rozhodla si udělat takovou malou výjimku a dovolila jsem si do svojí snídaně zařadit jako tradičně jednu jedinou kostičku 70% čokolády. Já bych vám řekla, jak je to strašně hořký, takže to, jestli je to sladký, je jenom subjektivní názor. Třetí den Hunger Games týdne a zatím zase stále dobrý. Až jsem stala taková trošku jako nervózní, kdy přijde ten šok, kdy moje tělo jako pochopí, že žádný cukr nebude ještě další 4 dny a dá mi to pěkně sežrat, takže uvidíme, jestli to bude dneska, zítra, pozítří, nebo jestli to fakt vydržím jako po celou tu dobu. Dokonce jsem šla v Albertu okolo sladké uličky a šla jsem takhle tou sladkou uličkou, koukám na ty sladkosti a říkám si, já to vlastně nějak jako asi nepotřebuju, takže za mě je úspěšný pokus a zkuste ho taky. Takže náš spolubydlící si přinesl nákup a tohle nechal ležet jako tady prostě mě na očích, asi jako nějaká provokace nebo šikana nebo prostě nevím. Na zdraví. Tohle je těžce nefér. To je tak dobrý, prostě nejlepší jídlo na světě. Upřímně, jedno kolikrát si řeknu, že je to čaj. Nikdy to není čaj. Co jsi chtěla říct světu? Kafe je strašně zajímavý slovo, jsem zjistila. No? Víš, jako kafe. Kafe. Někdo mi říkal, že prý druhý a třetí je nejhorší. Tak doufám, že je to pravda. Že to zítra bude lepší. Úspěšně jsem to dala do levelu 4, den čtvrtý. Jsem v půlce. Yes. Dneska v noci se mi zdálo, že jim oříškovou milku a marelky a zmrzlinu a Ben & Jerry Netflix and Chill. To jsem taky jedla. Lotusové sušenky jsem jedla. To si tak držíte Hunger Games týden a už jste na nějakým čtvrtým dnu. Říkáte si, dobrý, nikdo o tom neví, nikdo mě nemůže tady lákat. Kdyby jsem vzala ty sušenky, mačala jsem si to v té zmrzlině, zajídala jsem to tou čokoládou a zakusovala tu marelku. A pak Marky hodí stories, kde vypráví o tom, jak je to hrozný, že nemůže pít kafe a že se spíš může dát čaj. Hunger Games týden má podle mě jednu jedinou výhodu. A to je, že sice nemůžu pít kafe, ale můžu pít čaj. A můžu pít čaj v neomezeném množství. A to se počítá. A já nepiju kafe. Nemůžu čaj a musím pít vodu. Čistou vodu. A ještě mi tam dá takovýhle hrnek čaje. A co mám dělat já? Já vás zdravím, čtvrtý den mého Hunger Games týdne a zatím dobrý. Kromě včerejšku, kdy mě všechny holky z Humbug týmu provokovaly tím, že měli něco dobrýho a já jsem nemohla a makina se prostě vytáhla kakaový pětíčko, což mě jako nejvíc dostalo. Tak jsem vlastně docela v pohodě a jediný, co mi chybí, je zmrzka, protože v těchto metrech je to trsný a já mám v mrazáku celý Manhattan Kipík. A to jsou muka, to jsou muka. Můj Hunger Games týden se pomalu blíží ke konci a musím říct, že se vůbec nedokážu vykopat z postele. A jediné, co mi pomáhá, je chodit ráno plavat, protože kdybych nechodila plavat a nemohla si dát kafe, tak celý dopoledne nic neudělám a vůbec to nefunguje. Prosím, teď už je konec. Čauky, já tady mám dneska můj pátý den v Hunger Games týden a musím říct, že zatím docela dobrý. Paradoxně jsem přišla na to, že tolik sladkýho nepotřebuju, což je jako moc fajn. Já jsem si myslela, že budu jako trpět a že prostě budu tady nadávat, že jsem do toho šla a tak. A vůbec ne, já jsem moc ráda, že jsem do toho šla, protože věřím, že díky tomu, že jsem si teďka tohle zažila a zjistila, že to vlastně není pro mě až takový problém, tak se jako nevrátím už k tomu množství sladkostí, který jsem jedla a budu to trošku víc regulovat. A je to vlastně moc fajn. Jediný, co mi teda fakt chybí, je zmrzka.
ale jinak dobrý. Já jsem teďko dostala od jedné paní na tréninku Nutellu, za to, že jsem jí pomohla vybrat foťák pro jí dceru. No, tak budu ospočítávat dny. Tak mě do mýho Hunger Games bez kafového týdne přišla ještě nemoc. Takže fakt pecka, jsem happy. Já během svého Hunger Games týdne čtu Midnight Sun, což je vlastně Twilight z pohledu Edwarda. A musím vám říct, že mám chuť na čokoládu úplně stejnou, jakou má Edward chuť na Belu. Jeden šestý a já tu mám dvě zprávy. Ta dobrá je, že zítra jeden sedmý a tohle celý už skončí a já si pak budu moct dát ten svůj vytoužený šálek čaje. Já chci oficiálně umřít. A ta špatná je, že asi začínám mít absťák a fakt velký, protože slyším, jak se mi tady katny s pítou vysmívají a říkají mi, že si nemám na co stěžovat, že týden bez čaje je v klidu. Oni museli v aréně bojovat o holej život. Čau, ježiš, to bych vzala domů. Čau. Šestý den. Ano, mě tady čeká to. Nemůže to vyskončit. To. Mám takový pocit, že jsem si právě vypěstovala závislost na žvíkačkách. Já už mám vlastně jako krizi úplně non-stop. A teďka, když vím, že mi zbývá prostě už jenom pár hodin do toho, než se setkám s čokoládou, tak je to ještě jako miliardakrát horší, než to bylo třeba ve středu nebo ve čtvrtek. Ne, středa byla fakt hodně blbá. Ve čtvrtek to třeba nebylo úplně strašný. Víte co? Dneska je fakt krásný den. Fakt jako nádherný. Venku prší, je zatažíno. Ale mě zbývá méně než 24 hodin. Než tohle peklo skončí. Jediný štěstí tady v tom utrpení je, že venku začíná konečně podzim a já se to teda můžu tady kompenzovat čajem. Ahoj. Je poslední den Hunger Games týdne, v neděle. A já jsem právě absolvovala 5-hodinovou jízdu Flixbusem, bez kávy. Bez jediný kávy, vstávala jsem v 6 ráno. A fakt trpím. A doufám, že tenhle týden, co budu v Německu, si pořádně užiju kafe každý den, každý ráno, každý odpoledne, bude to krásné. Už to končí, konečně. Je 2 minuty po půlnoci. Před 2 minutami skončil můj Hunger Games týden. Pár minut po půlnoci, já jsem připravena absolutně padnout do postele a během 2 minut usnout, ale ještě předtím si musím dát ten svůj zasloužený doušek čaje. Tak dobrou! Nejhezčí zvuk na světě asi. Jo. Tak jo. Tak do podobné blbosti už se neupíšu kvůli tomuhle. Protože tohle. Neznám nic lepšího. Voní to bude nádherně. Jo, odběr, like, dobře. Budeme hrozně rádi, když nám tam hodíte odběr, like, zanecháte nějaký komentář a podíváte se na poslední video. A na konci se usmát.